Dobrý den, milí diváci. Jmenuji se Ladislav Vencárek a nejsem zde sám. Se mnou je tu paní magistra Helena Horáková a budeme si povídat o koronavirové nákaze. Toto je první z několika krátkých videí s paní farmaceutkou a potom to naše mostu budou následovat další. A všechno je to součástí našeho vzdělávacího a výchovného cyklu, který najdete na našem webu. Ale nebojte se, tohle školení nebude dlouhé, přežijete je, jak už teď vidíte a slyšíte, jsme velice krátci. Dobrý den, paní Helenko. Dobrý den, pane Vencálek. Během minulých dob jsme slyšeli v médiích všechno o našich zdravotních sestrách, o hasičích, o vojácích, o studentech, o naší mládeži, která pomáhá, kde se dá. Jak se žilo farmaceutům v té době? O těch jsme neslyšeli. Tak situace zpočátku byla hodně nepřehledná, bylo málo informací, některé informace byly hodně protichůdné, takže člověk nevěděl, co přesně má dělat. Dalším problémem byl úplný nedostatek ochranných prostředků. Neměli jsme jak respirátory, tak roušky. A navíc ještě jsme v některých lékárnách byli v oslabení. Některé lékárnice museli jít na OČR, někdo musel jít do karantény, takže v oslabení jsme se snažili vykrýt celý provoz. Bylo to poměrně vysilující, nestíhali jsme ostatní věci, protože zájem pacientů byl víc než desetinásobný. V té době nám také pomáhali studenti farmaceutické fakulty a za to bych jim chtěla určitě poděkovat. Vlastně otevřeny byly jen lékárny a obchody s potravinami. A s čím přicházeli lidé k vám? Co chtěli vědět a co chtěli? Tak nejčastější dotaz byl na ochranné pomůcky. Většinou chtěli roušky, hodně často dotazů nebo hodně dotazů bylo na dezinfekční gely, na rukavice. Ku podivu jeden čas měli velký zájem o paralén, ten dokonce se vykoupil a potom zájem byl taky o teploměry. A myslíte, že byli vyděšení, jak nám říkají někdy někteří novináři? Ano, úplně ze začátku, když těch informací bylo hodně málo a jak už jsem říkala, byly takové problematické ty informace, někdy i protichůdné, tak někteří lidé byli vyděšeni. No a co měli jste jim... velkou obavu. Aha, no jo, no a co jste jim tedy poradila? Radili jsme většinou nákup těch ochranných pomůcek, to znamená, aby chránili jakkoliv ústa a nos, aby používali jakoukoliv dezinfekci, protože zase úplně mnoho jich nebylo dostupných, tak to, co na skladech bylo, to jsme se snažili pro naše pacienty rezervovat. A jak to bylo dál, jak to bylo s respirátory a s rouškami, o tom si povíme v našem dalším videu.